pro lékařskou fakultu v Plzni jsem se rozhodla možná z velmi nudných pohnutek, ale je to tak, že když jsem si vybírala na gymnáziu, já jsem ze Strakonic, na gymnáziu ve Strakonicích, kam budu pokračovat a kde budu studovat, tak jsem volila mezi dvěmi fakultami. Mezi matematicko-fyzikální a lékařskou fakultou v Plzni. Důvody byly jednoduchý, moje maminka je matematička, celý život, přes 50 let na středních školách v okolí Strakonic a ve Strakonicích učí matematiku a určitou dobu to byl můj sen. Nicméně nakonec jsem se rozhodla vlastně v předvečer odevzdání přihlášky přihlásit se na fakultu, kterou vystudoval můj tatínek, na lékařskou fakultu v Plzni. Já jsem moc ráda, že jsem mohla jít v jeho šlépějích a že jsem tady na fakultě dokonce mohla i zůstat pracovat, protože fakultu beru už od doby, co jsem sem poprvé vešla na první přednášku docenta Fialy jako srdeční záležitost a to se nijak roky nezměnilo. Tak musím se přiznat, že histologie nebyla moje volba číslo 1. Já jsem velmi toužila být vlastně gynekoložkou a pracovat i jako porodník na porodním sále. Velmi jsem o to místo, o přijetí na gynekologicko-porodnickou kliniku stála. Bohužel jsem se nedostala. Tenkrát z ročníku byli přijati jiní adepti, byli to muži a je to trochu logické do těch chirurgických oborů, že jim byla daná přednost. Ale já jsem dostala nabídku od profesora Slípky, u něhož jsem pracovala za studentských let v rámci studentské vědecké činnosti a ta nabídka zněla tak výborně, že se nedala odmítnout. On mi nabídnul vlastně místo interního prezenčního doktoranta a na velmi zajímavém tématu. A on byl taková osobnost, že v tu chvíli jsem byla vlastně velmi šťastná. Nikdy to tak v životě je, že když nám ty věci nevídou, tak vlastně se dostaneme právě k tomu, co je pro nás správně a k tomu, co je pro nás to pravý. Takže já jsem si doktorantský studium na Ústavu histologie embryologie velmi užila a jsem moc vděčná, že mi v průběhu těch 4 let poskytli 1 rok, plný celý 1 rok pro stáž ve Spojených státech. Na embryologii je, myslím, nejkrásnější to, že vlastně celý život se můžu věnovat nádhernému tématu a velkému dobrodružství, jako je vývoj lidského jedince. Vlastně od toho okamžiku fertilizace, od toho okamžiku splynutí 2 pohlavních buněk. Velmi mě na tom baví spojení s klinikou, protože mě se nakonec podařilo po 4 letech toho prezenčního doktorandského studia pracovat na gynekologicko-porodnické klinice, absolvovat atestaci z gynekologie a porodnictví v roce 2002. Takže jsem moc ráda, že ta moje práce má, pevně tomu věřím, klinický přesah, klinický dopad a to, co mě na tom právě baví, je studium neplodnosti, v kterém můžu úročit znalost embryologie, ale i vlastně dovednosti gynekologa a porodníka. Měla jsem to velký štěstí, že jsem strávila celý vlastně akademický rok 1998 až 1999 na Harvardově univerzitě, na Harvard University v Massachusettské všeobecné nemocnici. Dostala jsem se k tomu tak, že čistě náhodou mi kolegyně z fyziologie, paní docentka Chotová Dvořáková, přeposlala informaci, že Fulbrightova komise nabízí stipendia ve Spojených státech. A já jsem o to Fulbrightovo stipendium požádala a jako místo, kde bych chtěla pracovat, jsem uvedla laboratoř reprodukční endokrinologie, kterou vedl a dodnes vede profesor Bill Crowley, což je vlastně jeden z velkých průkopníků terapie gonadotropin releasing hormonem a fantastický člověk, který právě dokáže svůj základní výzkum promítat do péče o své pacienty. Takže to byla ohromná zkušenost a já bych strašně moc přála všem doktorantům, kteří jsou na naší fakultě a absolvují doktorský studijní program u nás, aby zahraniční stáž poznali, zažili, ať už bude 6měsíční, či roční, nebo 2letá. A ať už bude v Evropě nebo ve Spojených státech, tak velmi doporučuji, je to zkušenost, která změní, a aspoň mě tedy rozhodně změnila život. V biomedicínském centrum vlastně se mi daří zatím vést výzkumný program 2 a jsem moc ráda, že zakládáme laboratoř reprodukční medicíny. Laboratoř reprodukční medicíny je nová, je to jedno z nových pracovišť, které vlastně vznikne na začátku roku 2016 a jsem moc ráda, že tu budeme mít vlastně i mezinárodní posilu španělskou
bioložku, doktorku Olgu Garciu Alvarez, která se zapojí do činnosti laboratoře reprodukční medicíny jako náš zahraniční postdoc na projektu na 2 roky. Věnujeme se tématu neplodnosti, věnujeme se vlastně přesahům našeho výzkumu do klinické praxe a spolupracujeme přímo s klinickými pracovišti, které se věnují léčbě neplodnosti. Velmi uvítáme spolupráci s pregraduálními studenty, se studenty medicíny, kteří u nás rozhodně můžou dělat studentskou vědeckou činnost. A samozřejmě jsme otevřeni doktorantům. Já jsem moc ráda, že poslední 2 roky, a vlastně příští rok to bude po 3., se vždycky snažím sezvat si studenty 5., 6. ročníků a povyprávět jim, jaké mají možnosti v rámci specializačního vzdělávání, ale i v rámci doktorských studijních programů. Myslím, že být doktorantem u nás na lékařské fakultě a v našem biomedicínském centru je velká příležitost právě možná i k těm mezinárodním zkušenostem a k zapojení se do mezinárodních týmů a k práci na výborných zahraničních pracovištích.